Dobrý den. Takže slibovaná salsa v díle o kečupu. Jsem říkal, že si uvaříme tu salsu. Je to velmi jednodušší než ten kečup, si myslím, protože tam není tolik toho odvařování a pasírování. A pokusím se to video trošku zkrátit. Jo. Dělám je hrozně dlouhý a na konci toho videa vám ukážu, jaký to má uplatnění v kuchyni. Jo. Takový 2-3 jednoduché recepty, na co se to dá použít a jak to vlastně spotřebovávat. Takže já se pokusím přečíst tady ten recept, jo. Zase je to na jednu dávku, ale jestli z něčeho uhnete, vůbec to nevadí, protože jo, každý máme jiný chutě, někdo to bude mít radši sladší, někdo to bude mít radši slanější a tak dále. Jo. Ale je to takový základ, z kterého vycházíme my. 2,3 kg rajčat, možná si říkáte, proč 2,3, ale prostě takhle jsme s tou dávkou začali a takhle nám to chutnalo, tak z toho prostě vycházíme. Česnek, 2-3 stroužky, kdo má radši víc česneku, může si dát víc. 70 gramů soli. 6 lžiček cukru, malých lžiček cukru, třeba 2 cibule do této dávky. Potom tam dejte bylinky, které doma najdete, jo? To, co vám zrovna roste. Takže tady máme nějakou bazalku, tohle oregano, pažitka, jo? Můžete tam dát tymián, nebo někdo má dát rozmarín. To je úplně jedno. Ten základ je jednoduchý, zase rozkrájíme si rajčata. Dáme to vařit, oni si pustí krásně vodu, už vidíte, to začalo teď si pouštět vodu a vrátíme se k tomu za chvíli, kdy tam sesypem všechny ty ingredience. Takže, opravdu po 10 minutách, ale 33, teď je 43, to vypadá takhle, jo. Na větší plamen klidně, ale musíte s tím míchat, aby se to ze spoda nepřipalovalo, ten hned se docela dobrý, má dvojitý dno. Takže se ty rajčata rozvařily. Máme tady připravené ty ingredience, to znamená cukr, sůl, možný obráceně. Takhle nahrubo nasekaný, opravdu úplně, protože se to bude mixovat potom. Jo, zapomněl jsem ještě, kdo má rád pálivý, tohle jsou dvě chalapeno papričky, tak ty tam klidně takhle hodím, celý to tam nasypu. Fakt není to nic to. To oregano ovšem nahrubo nedělejte. Odrbejte si to od těch větviček, protože ty by tam, ty kousky by se nerozmixovaly a nebylo by to dobrý, rozlo by vám to do zubů, to je zbytečný. Jo? Takže všechno jsme tam nasypali, teď to budeme svářet, až se nám odpaří zase nějaká voda, jo? Takže třeba dejme tomu, já nevím, půl hodiny, jo? To záleží na tom. Nemusíte to už dělat na velkém plamenu, ale prostě to budeme vařit teď. A pozor, zapomněl jsem, dneska má svátek Bernard, takže... Tak, po 3/4 hodině a jednom Bernardovi, ty 2,5 kg rajčat vypadají takhle. Jo. Krása veliká, je to všechno krásně měkoučký, i ty chalapeňa, i ta cibule. Jo. Takže přistoupíme k tomu, že teď to prostě rozmixujeme. Jo. Takže máme ponorný mixer, nebo můžete vzít normální mixer, záleží na vybavení a rozmixujeme to. Tady u té salsy totiž to není kečup, jo? Takže my to nebudeme pasírovat. Nám tady ty semínka, ty jadírka a nějaký ty slupky, které se úplně nerošvihají, nám v tom nevadí. Jo? Tam prostě to necháme to přiznaný. Samozřejmě, komu by to vadilo, tak by si to přepasíroval. Ale já si myslím, že to je zbytečný, že to dodává zase další takový rozměr té omáčce potom. Takže si to pojďme rozmixovat. Máme rozmixováno. Jo, tím mixováním nám to samozřejmě zahoustlo, protože jo, veškerá ta pevná hmota se nám tam rozpustila, takže to teď má asi takovouhle konzistenci. Jo. Kdyby to pro někoho bylo málo, já si myslím, že to málo není, teda, jo, protože tyhle ta salsa pak prochází dalším ještě procesem vaření. Jo. Takže na tom mase ona se různě peče, nebo s toho budeme dělat barbecue, omáčku, to si ukážeme taky. Kdyby to pro někoho bylo prostě málo, tak buď to ještě odvařit, anebo můžete udělat to, že vemete solamil je bramborový škrob, ještě je kukuřičný škrob, jakýkoliv škrob, do studené vody vždycky trošičku vody, jo, třeba lžíci toho solamilu, pořádně to rozmíchat, to je pro ty, kdo to nezná, jo, samozřejmě tohle to většina lidí zná, dáte to tam, nechte to ještě trošku projít varem a ono se vám to krásně zahustí. No a teď už takhle, jak je to vařicí, máme tady připravené sklenice, tak si to přímo naplníme do těch sklenic. Recept s tou salsou. Jo? Takže tenhle ten první recept bude hrozně jednoduchý. Tohle to jsou krůtí křídla, můžou to být krůtí stehna, můžou to být kuřecí stehna, kuřecí křídla,
Můžou to být žebírka, může to být krkovice v celku nebo krkovice nakrájená. Jo, to jenom předesílám, že opravdu se to dá použít na většinu pečených mas. Jo. My to budeme dělat teda v remosce, ale na tom taky nezáleží. V pekáči normálně v troubě, tak jak kdo to máte rádi, ta remoska je bezvadná, že má to zároveň dusí, zároveň upejká, ale to už je jedno. A je to jednoduchý, je to teď nasolený, napepřený, nakmínovaný, zase tak, jak to máte rádi. Někdo si tam může dát česnek. Vememe tu salsu, kterou jsme si teda ještě tady za náma vaříme, ale tuhle tu salsu a normálně to tam prostě na to vylejete. Jo. Takhle. Klidně můžete celou, jo, když jsme ji tady měli načatou. Teď to přiklopíme a budeme to péct. Jo. Podíváme se na to za půl hodiny, je důležité to maso přelejvat, ale to u každého receptu a nezáleží na tom, jaký to bude. Pak si ke konci k tomu přidáme trošku sojovky, týhletý tmavý, ona nám to obarví, jo. Takhle je to takový hodně rajčatový do červena, ale když chceme, aby to bylo mělo trošku tmavší barvu, tak tam přidáme, já nevím, lžičku, dvě, tři tý sojovky a budeme to ochutnávat. Někdo si to osladí, někdo si to třeba ještě přisolí, někdo si to připálí zase nějakým chalapeněm nebo nějakým kajenským pepřem. Takže to je k tomu. Po 35 minutách to vypadá nějak takhle, jo. Je dobrý to polejvat, jo, takže si to nakloňte, polejvejte to a já tam ještě přidám teda trošku té sojovky, to je pro barvu. Jo. V té remosce se to poměrně dobře míchá. Jo. Tak teď už je vidět, jak ten sosík je pěkně, tou sojovkou nám stmavnul a už je jako pěkně hnědej. Jo, takže to zase polejte a jedeme dál, no prostě musíte mít takovou tu krásnou kůrku a to maso samozřejmě musí být hotový. Jo. Takže takhle každých, já nevím, čtvrt hodiny si to odevřete, přelejte to ať v té troubě nebo v té remosce, to už je jedno. Tak, hodinu a půl v remosce, krůtí křídla, jsou hotový. Takhle krásně to vypadá, jo. Je tam ten sosík, jo. Takže když si to tady nandáme na talíř. Takže když si to takhle nandáme na talíř, polejte si to s tím sosíkem. Jam. Jo, příloha rejže, brambory, cokoliv vás napadne. Jo. Jednoduchý použití té salsy. Takhle tmavá je kvůli té sojové omáčce a jinak tam nepotřebuje nic, žádnou sůl, žádný cukr, tam prostě všechny ty chutě už jsou v tom. Jo. Takže to je recept číslo jedna. Tak, další recept, co s tou salsou. Barbecue omáčka. Úplně skvělá barbecue omáčka. Já to dělám tak, že ji teda v tomhle případě přepasíru přes síto, protože tam nechceme zase mít ty jadýrka. Jo. Tady v tom barbecue, ta barbecue omáčka by měla být hladká, jo, podle mě. Jo, ale samozřejmě, jestli by vám to nevadilo, tak vám to vadit nebude. No, takže první věc, že si prostě tu salsu, tu omáčku přepasírujeme do nějakého hrnečku a dáme si ji na plotnu. Pak s tím budeme dělat další věci. Barbecue, přepasírovaná. No co do té barbecue omáčky patří? To je různý, jo. Můžete, v první řadě tam patří cukr, jo. A ten cukr tam můžete dát ve více formách. Může to být buď to bílej cukr, nebo hnědej cukr, nebo cukr ve formě povidel. To jsou skvělý úplně, ty vám to zbarví, jo, povidla švestkový. Jableční už tak dobrý nejsou, já nevím, mě tam osobně to jabko nějak jako nekoresponduje, ale někomu to třeba může chutnat. Nebo kolu. Tu kolu s tím cukrem, jo? To znamená, teď je to snad Pepsi, jo? Takže to se nebojte, klidně tam prostě nalejte skleničku koly a budeme to odvařovat teda, jo? Takže to odvařujeme. Voda nám to jednak zabarví a druhá k nám to osladí. Potom tam dejte sojovku, to je zase pro barvu, jo? Nechceme, aby to bylo červený, tak aby to bylo trošku černý. Takže sojovku, můžete tam dát alkohol, jo? Nemusíte, jo? Ale zase udělá vám to takovou nějakou jinou chuť. Můžete tam dokonce dát třeba borůvky, rozvařit v tom borůvky, pak je rozmixovat. Bude to skvělý, budete mít borůvkovou barbecue, nebo jahodovou barbecue, jo, nebo jo, prostě vlastně co vás napadne, s tím se dá dobře experimentovat. Tohle je takový základ. Každopádně to si myslím, že to po dobu toho vaření budete určitě doslazovat. Jo. Ochutnávejte to, až to bude nějak odvařený, nebo to můžete zahustit solamilem zase, ale určitě to bude chtít cukr. Sůl většinou ne. Jo. Takhle se nám ta barbecue omáčka krásně odvařuje, jo, a houstne. To je přesně to, co chceme docílit. Zase je možnost jí nějakým způsobem zahustit, jo, nějak škrobem, ale myslím si, že to je zbytečný. Jo. Když už to vaříte, tak
Tohle je prostě taková ta čistá varianta bez škrobu. Jo? Ochutnejte to čas od času, jestli to je dost toho cukru, vůbec těch věcí, které tam budete přidávat. Barbecue omáčka má být výrazná. Jo? Ta slouží k dochucování různých, můžete ji používat stride, nebo si budete potírat nějaký žebra, ale musí být výrazná. Jo? To nemá být nějaký mdlý. Takže tam se těch chutí nebojte, spíš výraznější než míň. Teď už je ta barbecue omáčka hotová. Jo? Prostě teď už je to krásně hustý. Chuť je úplně skvělá. Jo? Je tam v tom všechno. Jo? Je to sladký, je to pálivý, je to slaný. Je to prostě intenzivní, tak jak barbecue omáčka má být. Tadle není ničím specifická. To je čistě ta rajčatová salsa přislazená cukrem. Trošku jsme tam dali tý koli, ale to žádnou specifickou chuť nedělá. Kdybyste tam chtěli víc tu kolovou chuť, tak ji tam dáte víc, ona se odvaří. Jo? Když byste tam chtěli prostě ty borůvky nebo ty jahody, tak bude mít zase jinou chuť. Jo? Fakt se s tím nechá hrozně vyhrát. Jo? Takže to je zase, vycházíme z té salsy, kterou jsme vařili, tohle ne, to je kečup, takže z té salsy, kterou jsme tady vařili, tak abyste si udělali představu o tom, co se z toho všechno dá dělat. Jo? Že ty rajčata zužitkujete doma po celý rok opravdu. Jo? Pod cibuli to je snad nejpoužívanější ingredience v kuchyni u nás. Ještě v dalším videu vám ukážu, protože to už dneska tady nedáme, jak udělat výborný vepřový nudličky nebo kuřecí nudličky zase s touhletou salsou. Jo?